popla, co čumíte? Zapte toho bastarda, co jede za mnou! Tak vylez, bastarde!
To se ti nepovedlo, a? Nevím, o co se to snažíš, parchante. Brácha tě sejme i s celou tvojí rodinou. Rovnou to zabal si v prdeli! Sem se nedostaneš, magore, rozumíš? Na mě si krátkej! Hej, slyšíš? Šťastný bastarde.